Ahoj, pojďte si s námi zacvičit, dnes je sobota a my jako každou sobotu chodíme normálně do fitka a tam cvičíme. Samozřejmě cvičíme poměrně netypicky, takže nám mnoho lidí říká, že cvičíme špatně. A já jim na to odpovídám, a jak se cvičí dobře? A oni mi na to vždycky řeknou, no správně se ve fitku cvičí vždycky v sériích, ne? Že musíš prostě 6x nebo 7x opakovat jeden pohyb, pak si odpočineš, pak zase 5x, 6x opakuješ jeden pohyb, děláš to jako v plné takové té šíři toho, co ten pohybový aparát snese. No a já říkám, že je to blbost. No a jako jednoduchý argument vždycky uvádím, jako mě je teď 63,5 let, jo, za chvíli mě bude, pokud se toho dožiju, teda 64, jen tak pro srovnání opět, jako říkám, že kolega Schwarzenegger, že stejně starý nebo mladý jako já, to už je jedno, jak to nazvem. A potom právě říkám, přiveďte mě jednoho jediného člověka, kterému bude více jak 45, nebo kterému bude 50, a který bude mít ještě volné klouby, bezbolestně se bude pohybovat, a bude vypadat jakž tak světu, tak trošku jako kulturisticky nebo jakkoliv. A potom řeknu, ano, vaše cvičení je správné. Pokud mi ovšem takového člověka nepřivedete, neukážete, abyste řekli, hejte, tenhle ten dědek, tak tomu je 64 a je na tom stejně dobře jako ty, no tak jako bohužel, jako potom si budu myslet, že ten náš způsob cvičení, nebo respektive můj způsob cvičení, je lepší než ty ostatní způsoby cvičení. A rád se jako porovnám s kýmkoliv, zatím k tomu neměl nikdo chuť, no ale to je jedno. Základem našeho cvičení je to, že máte na krku digitální amulet pro zdraví a na cvičení, a potom jdete do fitness centra nebo do posilovny, kde jsou nějaký závaží, no a tam naprosto jednoduše, jak uvidíte, se trošku protáhnete, ale jenom trošku, protože v tom právě spočívá tajemství mojí metody. Vycházím z předpokladu, že každé cvičení je v podstatě nezdravé. Ještě o tom něco napíšu, trochu více. A my hledáme takovou střední cestu mezi pohybem a nepohybem, mezi námahou a nenámahou. Prostě hledáme takovou ideální cestu pro tělesné i duševní cvičení, co je schopen člověk ještě přežít a co je prostě taková ta správná dávka. Takže to je asi tak všechno. Nyní se s námi pojďte podívat na chvilku do našeho fitka.